Vítejte dalšího dílu Hearthstoneu. Ahoj. Bereme našeho Warlocka, kaprovíčku na žebříčku, sem tam. Nahoru dolů. Na konci měsíce je to nejzábavnější, protože všichni dobrý hráči, kteří to berou seriózně, už jsou pryč. A zbývají jenom experimentátoři. Myslíš kopita? No, ty, kteří si prostě chtějí hrát, tak jak sami chtějí hrát, s těma kartama, který se jim líbějí. Ne, který mají, takže kopita. Který se jim líbějí. Mě nepřesvědčí. Charlie? Se. To neumím vyslovit, takže nic. Jambi. Souboj Warlocků dvou. Jambi. Náš je lepší. Možná. Co uvidí na konci, zombie. Ne? Zombie je vždycky dobrá věc, ale až na začátku. No co to na nás zkouší? Ubírat sám sobě. Myslím, jak ji umíme ubírat. Je to dokonce jiný mod Hearthstoneu. Bohužel není oficiálně podporovaný. Který spočívá v tom, zabít se co nejrychlejš. Kdo se dřív zabije, tak ten vyhraje. Samozřejmě to nesmíte vzdávat. To je jako žravá dáma. No. Ale to zajímavý strategie někdy, který se z toho dají vymáčknout. To zkoušel? Neskoušel. Ale viděl jsem to, jak to hráli nějaký lidi. Ale je to dost kreativní. Třeba s paládinem si vemete do ruky zbraň jedničkovým útokem a mlátíte do soupeřových nestvůr horem dolem. Sakra. Tak tohle to není začátečnický Warlock. Tohle to je Warlock, se kterým si asi nebudeme umět poradit. Tak by nám vysadí giganty. A my s tím skoro nemůžeme nic dělat, no. Musíme ho teda zastavit. Mírně si ještě můžeme dovolit neubrat. Teď jsme na hranici toho. Teď bude moc skoro vysadit nějakého giganta. A určitě už bude moc nějakého horského giganta vysadit. Takže jako zabít, ten Hellfire jsme si nenechali, bohužel. Starbucker tež ne. Tak. Za 5 many. Co děláme za 5 many? Já bychom ho měli zase s tou zombí trochu vyléčit. Necháme chvilku času. 4, nemáme nějaké léčení. Ne. Jo, máme Hillbota. A jsem na toho Deathlord, asi ne, Deathlord asi umře. Tož to udělejme takhle. Ať zbytečně nemá moc života. Zombie. A další obrana. Asi jo, no. Asi obrana. Se mu teda něco vyloupne. Uvidíme, co vysadí. Doufám, že to nebude nějaký ten gigant, který z toho Deathlorda vypadne. Potřebujeme si naschromáždit sílu, která ho v jednom kole skolí hodně nízko. Ha, má smůlu, chudák. Co to je? To s tím se dá okopírovat cizí nestvůra, ale když to ten Battlecry neměl možnost nasadit, tak dostal prostě 3-3. Za 5. No za 0 jako jo, ale kdyby no, to ale zahrál, to jako by za 5. Kdyby to zahrál z ruky za 5, tak si může okopírovat nějakou nestvůru, která je na kleše. Tak co nám zautočíš, to je mě zajímá. 6, 9. To bude obrana, tak to. 4. No, dobrý to není, myslím, že naše šance na vítězství jsou hodně, hodně nízký. A sakra, šance.
Battlefield. Mother Bomber, ten by to možná mohl trochu rozčísnout. Jo, to známe, to on umí. Já myslím, že ho tam dáme, protože co jiného přichází v úvahu, nic. Před Mother Bomber. Napadat svou pověst. No, dobrý, dobrý, výborný. Ještě toho po jednu jsme mohl brát tomu drakovi, sakra. Zvíře. Mám ho zneviditelnit. Co z toho? Nic. Ty se divíš? Takhle rychle? To je divný. Má 20 života, to je ještě bezpečná oblast pro nás, relativně. Ok, dobře, no. To už nejde dobrý. Točí na nás. To je ještě v pořádku, Ford. To je tu zad. Příště kolo. No si zabijem to a ukráno, to se dá dělat. Něco vysadím. Něco vysadím a bude to... Vojtko... Když ho zneviditelním. Tak co? On ho nezabije, tenhle kolo. Se toho dám opci. Taková jako návnada pro něj. Uvidíme, co se teďko vylíhne. Kdyby zautočil na nás, bylo by to ideální. Chci nechal na pokoji, to je v pořádku. No, to je taky dobrý. Hellfire mě moc nepotěšil. Ale mohlo to být horší. Můžeš dát kiltu záda nebo života. Ne, to mám. Jsem chtěl mít toho neviditelného. Tohle kolo, to vše. Takže co teď? Má 15. Nesmíme to zkazit. Když dáme kiltu záda, možná nezautočit, ale když ho zautočíme, bude mít za 0 ty jeho boty. 6-12. Když keltu záda nedáme. Tohle kolo. Tady hlbota. Tady hlbota zrovna. Protože máš 11 života. Myslím, že on 11 neudělá z čistý plochy. 9. Necháme to takhle. To když to nemá ty obry. Má určitě obry. Podle toho, co hrál, to je prostě jednoznačně standardní balíček. Obrovej. Obrama, ty má Twilight Drake má. No. Co nám předvedeš? Nezabij ho úplně. Dobrý, to je ideální. Druhou už nedávej. Jako na půl mrtvýho. Jo, skvělý, skvělý. Výborný. Výborný. Vlastně tohle jsem potřeboval. Zajímavé, jestli jsme dal Dead Soulfire na toho našeho. Cože? Postali bychom novýho rovnou. Malýho, ale 1-2. A tohle by ho oživil keltu zád. Ne, tak to nefunguje. Ale funguje to tak. Nebo to, jestli se vyplatí to dávat. Já bych si to radši nechal. Když jsem řešil, že když to má to dvojitý, co se stane, když umře, tak to nefunguje v oboje. To za to má zase boj, jo. OK. Jo, svojí práci.
So many possibilities. Zautočit nebo nezautočit, to je to 9 a máme 2 a 6 máme, potřebujeme ještě 3. No. Zautočíme, protože, no. Já mám to, co má v ruce, jako je to hodně rizikový, dám tam tohle. Dám tam tohle. Zautočím. Tohle je hodně rizikový, možná, že to byla ta zásadní chyba. Se ukáže v následujícím kole, jestli vysadí jedno obra a dá na něj takový to, nevím, jak se to jmenuje. Zautočíme to prostě jakoby útokem té nestvůry na všechny naše a zničí za tu nestvůru. Myslím, že to je nějaký nějaký nebo jiný obo, ty jsi takový zvíře. 25. Aha, 25 nedáme. 25 nedáme, no. Ne, naše Hellfire, když ho potřebuje. Máme 21. So many possibilities. Co dá dělat? A lízním si kartu třeba tu. Zkusit, jestli by to nebyl Hellfire. Kdyby to dostal Hellfire, tak si vyhrál. Jo. Ne, chybělo by ti jedno. Risknem to, no, co se dá dělat. Já ho zkoušu, no. Teď nás vylidní, no, budeme 6, 9. Máš 9 přímý útok. A za 10 nám to asi nevyjde. Myslím, že teďko obětuje toho svýho Janta a vylidní naší plochu. A teda, jo, my máme, dáme v dalšího démona v ruce, ježišmarja. No. On to nemá. Třeba to nemá, no, nebo prostě loví. On to nemá. Může to mít, může to dát, až poté, že se nám zničí v první inkarnaci. A to bude náš konec. Protože jsme... So many possibilities. Vysátý ze stvoru. Možná, že to nemá, možná, že mi to nepřišlo 10 karet, no. Třeba hraje trošku jinou variantu. Nebo to prostě neumí, je mohlo lítat a... Přijde, ale abych to čekal, ještě furt má z tu money. No, ne, rekombinoval to, fakt, jo. Máš... Takže no, to vlastně jednoznačný, tohle to je karta, která stojí 20, takže když se na ní použije tady rekonfláze, tak je jedna karta, která stojí 20. Asi to neměl, no, takže jsme vyhráli proti Handlocku, což považuji za dost solidní úspěch, bych řekl. Možná, že mu nepřišly ty správné karty, no. Tak jo, tak zase příště. Ahoj.